Dobré odpoledne, podvečer. Odpoledne pořád, že jo? Je hodně sluníčka. Bude tady hodně. Jo. Vzduch je dost. Tady máte v Chebu, tady je krásně, že je tady ticho všude okolo. Stromy. Já jsem dneska si říkal, že bych vám chtěl přečíst kousíček z knihy nové, z knihy Z mrtvých vstání, protože to je nový román, jdu tak jako odzadu. Protože dneska, když jsem byl ve vaně, je to hodně poznat, byl jsem ve vaně, ve které jsem měl i olej olivovej nalitej, protože jsem spálený, takže to, co vypadá jako mastní vlasy, tak to jsou opravdu promaštěný i olejem olivovým. Takže estétům, kteří nás vždycky hlídají jako modní policie, se omlouvám dopředu. A chtěl bych říct, že jedna věc je velmi zvláštní. Já jsem začal Z mrtvých vstání číst vlastně teď už po třetí a dostal jsem se, říkal jsem si, jestli nastane ten efekt ve vaně někdy, že i v téhleté knize najdu něco, co mě překvapí, a začalo to skoro na začátku hned. A když jsem si uvědomil, že Pierre spoustu těch historek vypráví a že je znám, ale dneska jsem si přečetl třeba ten příběh o právě jeho nějaké příbuzné z dávné doby, někdy poválečné nebo předválečné, kdy ji posadili na vlak do Brna, že jí tam bude v Brně čekat teta, a prostě ta holčička se tam nikdy nikoho nedočkala. Tak na mě to dneska teda fakt jako docela silně zapůsobilo, protože jsem to viděl jaksi mnohem zaostření, mnohem víc jsem se dokázal přiblížit té holčičce a říkal jsem si, to není možný, jak může člověk, jestli se dá říkat člověk, jo, dospět do situace, že dítě svoje, které se narodilo jemu, kdy já předpokládám, že to božství nebo to chyby asi nedělá, že jo? Narodí se mu dítě a on dospěje k rozhodnutí, že to dítě pošle do světa, že se ho zbaví vlastně, že ho vyhodí jak prostě nějaký odpad. No, nebylo to neuvěřitelné, jsem se nad tím jako fakt pozastavil, a zároveň jsem ale bez toho hodnocení, jo, protože já je jako nehodlám odsuzovat tyhle ty lidi, ale říkám si, jak oni sami sobě si musí připadat potom, jo. Protože ta situace, do které se dostali, už jenom tím, že toto udělali, tak si myslím, že to svědomí už je potom muselo hodnit celý život, pokud teda nějaký mají, ale já si myslím, že jo. A naštěstí, jak jsem byl v této, ani ne depresi, ale takovým fakt jako úplně šoku, jo, tak jsem si začal číst kapitolku, která, já teď nemůžu najít, jak je to možný. Já mám jinou knihu. Já mám asi ve vaně jinou knihu. No, počkejte, já to takhle. Už je to tady, změna, výborně. 7 miliard snů, to je výborná kapitola, 7 miliard snů, kdy se mluví vlastně o nás jako o takových egoistických zrůdách, svým způsobem trošku, kdy každý vlastně něco usilujeme, ale málo kdo hledí na toho, kdo sedí po jeho levici nebo pravici, nebo s kým třeba i bydlí doma, že? Tak mě to takto na mě zapůsobilo, že jsem si uvědomil vlastně tu zrůdnost, kterou vlastně i já okolo sebe občas šířím právě tím, že nevidím, jo, ty spojitosti. A najednou jsem se dočetl až ke kapitole probuzení. Mnohokrát už jsem to zažil, to povídání, mnohokrát už jsem ho i četl, ale dneska to bylo fakt zvláštní, protože to je přesně o té době. Ona tomu předchází totiž kapitola, která popisuje tu dobu, která se tady děje, je tady kapitola Ďábel, a potom najednou dojde k momentu, kdy chlapec sedí před televizí a kouká, to je z doby ještě, kdy byla taková ta zrnící televize, taková ta, co dlouho nabíhala a podobně. A já bych si tady dovolil kousíček přečíst, protože si myslím, že je to ten pohled, který může člověka osvobodit, je to ten nadhled. A jestliže toto dokázal Pierre fakt jako zachytit v psaném slovu, v knize, podle mě nezdělitelná věc skoro, ale už si začíná myslet, že se opravdu těma slovama dá leco zachytit. Já vám to teda s dovolením přečtu. Pořád si tady bouchám do mikrofonu, to bude hrozný.
Probuzení, kapitola. V televizi bývala tehdy ještě přestávka. Někdy si na obrazovce hrála koťátka v košíku a jindy byl na bílé ploše prostě jen černý nápis přestávka. A k tomu hrála nějaká hudba. Zíral jsem na ten nápis a pokoušel se ji rozluštit. Ještě jsem neznal všechna písmena abecedy, zejména písmeno V mě fascinovalo. Bylo skoro jako obrácené A, ale ne úplně. Hlavně bylo obrácené. Presta, presta, říkal jsem si, trochu mi to připomnělo matčino časté úsloví, kterým nás chtěla napobídnout k rychlejšímu tempu, šupito presto. Pak to zvláštní neznámé písmeno. A nakonec K. Presta, K. Lámal jsem si nad tím hlavu a najednou, snad díky tomu nezvyklému duševnímu vypětí, nastalo cosi prazvláštního. Jako kdybych vystoupil ze svého vlastního těla, uviděl jsem nečekaně a jakoby od někud shora sám sebe, jak sedím před obrazovkou a marně luštím ten rébus. Sám sebe jsem teď viděl zvenku. Najednou jsem pochopil, proč někomu z nás, někomu u nás v první třídě mohu připadat legračně. Dosud jsem znal svůj obraz vlastně jen ze zrcadla. Ani na fotografiích jsem se moc nepoznával. Jako by na nich byl zobrazen někdo trochu jiný. A tenhle tam dole se docela podobal onomu, jehož jsem znal z fotografií. Navíc však byl trojrozměrný. Tenhle pohled na sebe sama byl pro mě zcela nezvyklý. Jako bych se díval na nějakého jiného člověka. A najednou mi bylo jasné, proč mi spolužáci ve třídě říkají ušatý torpédo. Nějakou chvíli mi to připadalo jako něco velmi zábavného, takže jsem se opravdu dobře bavil, ovšem jen do okamžiku, němž jsem se zase chtěl do svého těla vrátit. Vůbec to totiž nešlo. Nebylo to možné. Jakoby nastalo jakési vzdálení se. Ten dole byl zcela zaměstnán luštěním rébusu. Těšil se na koťátka v košíčku během přestávky a místo toho taková nečekaná situace. Jakoby mezi námi nebylo žádné spojení. Mohl jsem jim pozorovat, číst proudu jeho vědomí, ovšem nijak a nikudy jsem do něj nemohl vstoupit. Procházet jsem jim sice dokázal, jen nějak nebylo možné v něm setrvat. Teď tady kousíček přeskočím a jenom chci říct, že najednou v tu chvíli dostal ten, kdybych to řekl, ten duch, ten skutečný duch, který z toho vyběhnul z toho těla, dostal tu možnost, že začal hovořit a říká, zeptal se ho nějaký hlas přívětivý. Proč to chceš tam dole jenom pozorovat? Tohle přeci děláš od věčnosti k věčnosti, pravil přívětivý hlas. Je tak povznášející pozorovat věčnost. Ale je také povznášející pozorovat od věčnosti k věčnosti své vlastní bezduché tělo? Ne, tak to už tak moc povznášející není. Aha, a když k tomu uvážíme ještě to, že pro vstup na fyzickou plán se rozhodl z vlastní vůle, nějak mi chyběla odpověď. Dál už vás tady nebudu napínat. Jenom chci říct, že mě fascinuje to, že během několika odstavců se člověk může dokonale dostat do úplně jiné roviny, opustit částečně tu identifikaci se svým tělem. Já jsem z toho byl opravdu úplně nadšený, protože jestliže ve chvíli, kdy se naučíme nějakým způsobem trošičku na sebe pohlídnout zvenku. Já nevím, jestli takovýmhle zrovna způsobem se to někomu nebo často povede, ale myslím si, že když si uvědomíme, že nejsme zajatci svýho těla, nejsme zajatci žádného osudu. Já u téhleté knížky jsem opravdu z toho fascinovaný, kolik těch myšlenek přichází, protože od té cesty a od ignora jsem na to zvyklý, ale to zmrtvých vstání opravdu posunuje to vědomí někam mnohem dál. Pierre napsal jako reakci na tuhletu dobu a je neuvěřitelný, že když já se doma odstnu s tou knihou v ruce, tak vždycky Lucinka malá prohlásí, a je už jde do vany. Že se to vlastně takhle úplně s tím spojilo a musím teda říct, že to poselství, které tady v té knize já nacházím pro mě, je, že opravdu má smysl, krom toho, že se věnuju sobě, ale možná má mnohem větší smysl se obrátit ven a pozorovat, co se venku opravdu děje, co se mezi lidma skutečně děje, co ti druzí opravdu říkají. Já se to opravdu díky těm knihám teprve učím, jo? Ale je to zázrak, protože ve chvíli, kdy tohle to dočtu,
tak se je mi hanba se vrátit do toho starého Milana, který vlastně si egoisticky jede svoji cestu a okolo sebe málo vidí. Jo. Je to fakt neuvěřitelný, proto jsem se s váma chtěl podělit, se mnou to dneska hnulo, proto se mnou není moc řeč a moc nic veselýho nepovídám, jo? Protože uvidět tohleto, vidět chlapce prostě nějakýho, který jsem já, protože každý si tam může zobrazit, co chce, a uvidět vlastně to ubojí hemžení, já teda nevím, já jsem si myslel, že když jsem četl tu psychologii souhlasu, že jsem lecčemu sporozuměl, ale pozoruju to, že jsou to fakt kamínky, ale je neuvěřitelná věc, kterou chci říct u těch pěrových knih, jo. Já jsem tady dovezl všechny čtyři, protože všechny čtyři mám rád, ale nebudu vás s nima moc unavovat, protože je tady cesta, krásná žlutá novela, která se čte velmi rychle, ale přitom v ní je tolik takové, jako bych řekl, láskyplnosti, kterou dokážou si mezi sebou lidi sdělit jenom pouhým chováním, jenom tím, že se vezmou třeba za ruku a něco jdou ukázat někomu, třeba když dědeček vezme syna nebo vnuka za ruku a něco mu jde vysvětlovat. Ten čas strávený mezi lidma záleží na tom, jak je trávený, jsem si uvědomil, protože je pro mě mnohem silnější moment, kdy si lehnu za dětma, právě naladěný tímhletím způsobem a strávíme tam 20 minut, než 14 dní na dovolené, kde to nefunguje. Takže já jsem hrozně vděčný za to, že ty knihy umí tohleto dělat a dneska vám neřeknu nic zásadnějšího než to, že ty knihy staví v člověku něco pevného. Pokud se chcete v životě něčeho chytit, můžete to dělat lecjak, ale podle mě vždycky, když se otře ten prach z toho starého, co tam člověk má, uvidíte to, jak to je, a můžete s těma svýma cihličkama, s těma svýma stavebníma kamenama, ze kterých jsme každý složení, každý z nějakých jiných, si je přeskládat, tak tady si myslím, že tam je, v těch knihách je ne návod, ale ta harmonie, kterou potřebujeme k tomu, aby jsme uviděli svoji disharmonii, rozebrali se postupně a znovu se sestavili v někoho smysluplnějšího, který prostě tady k něčemu bude, nejenom, že tady bude chodit a žrát a pak umře. Takhle depresivně jsem já dneska začal, takže já myslím, že to Pěr začne potom rozebírat už jinak. Takže jenom jsem chtěl říct, že na ty obligátní otázky, čím bych měl začít, tak já vždycky říkám cesta, ale pokud se chcete opravdu rovnou do něčeho ponořit, do něčeho čtivého a radostného, tak je to z mrtvých stání, protože tady opravdu dochází k tomu probuzení jakýhosi gejzíru, té chuti k životu. Psychologii souhlasu se právě, proto já ji hrozně rád držím teď v ruce, protože to je opravdu něco, kdy se dá začít uvnitř sebe dělat pořádek, kruček po kručku. No a samozřejmě Ignor, Den svatého Ignora jako román, který ani radši nerozbaluju, už bych tady u něj zůstal půl hodiny, s krásnýma obrazama uvnitř, je něco, co potom vám umožní už kopat hodně hluboko, když si chcete udělat pořádek i ve sklepě, v sobě a hloubš. Tak vidíte. Takže takhle to bylo dneska strašný se mnou. Dneska jsem fakt uviděl hrozný věci a ještě se z toho dávám dohromady. Je to fakt vtipný, co všechno u sebe člověk může považovat za to, že to je v pořádku. A dneska už vím, že smysl mýho života je úplně někde jinde, než jsem si ještě nedávno myslel. A ten smysl lze spatřit různýma způsobama. No, už bych se do toho tady nerad nořil. Takže pokud budete mít chuť se někde ponořit, tak do vany nemusíte, ale ty knížky, ty by určitě něco zvládly. Tak to bych vám moc přál, kdyby se vám něco takového podařilo. Já moc děkuju za pozornost. Ještě poslední věc, kterou já jsem vám tady zapomněl, protože je zabalená. A kde by mi to pak připomínal, jsou písně dohod. Já jsem tady teď tak jako smutně docela mluvil. Vlastně ten smutek berte jako rozčarování sama nad sebou, jo? Protože jsem zase uviděl, jak ubohý, jednoduchý život žiju. No. Tak. Tady je CDčko, který právě, ale jsme ho neposlouchali, je chyba, po cestě zpátky si ho musíme rozbalit. Jsou to písně dohod a Pěrová specialita je, že když hraje nějaké písničky,
tak on hraje buď písničky veselý, nebo písničky, ve kterých je opravdu nějaký poselství, anebo písničky sprostý. A ty sprostý jsou super, ty naštěstí nenahrává, jsou něžný svým způsobem. Ale tyhle ty jsou fakt úžasný v tom, že se dají poslouchat dokola. Já jsem to i svým dětem naordinoval párkrát a oni už to znají a už si to i pouští. A tady jde o to, že na těch čtyřech dohodách vždycky dojde k takovému jakomusi prolnutí, že o toho s tím Jaroslavem a tak dále. A Pierre mu tam pěkně podbarvuje ze začátku, teda pod tím celým představením. A ty písničky jsou tyhle ty písničky, co tady má na tom CDčku, jsou ty, když vyleze na ten žebřík a hodí tam vždycky takový intermezzo. A jsou moc krásně nahraný a myslím si, že písničky typu Čekáme na změnu, tady si myslím, že se můžeme pouštět to pořád dokola, protože pořád čekáme, že jo? Nebo tady v Chebu už je to hotový, nebo ne, tak ještě se čeká. Tak jo, takže kdyby měl někdo chuť poslouchat ty písně dohod, které jsou vlastně laskavý, tak to tady máme taky, tak jenom aby bylo hotovo. Děkuji za pozornost. Tak jo. Krabičku. Tohle je vlastně, se omlouváme za takovouhle trapnost, ale to je kvůli tomu, aby některý lidi si koukají i na YouTube a oni potom pláčou, že není to dobře slyšet. A tohle jim prostě pomůže, že si to můžou doma pustit, že hlej třeba a rozumí potom, co se tam vypráví. Já teda jsem uvažoval o tom, jak otevřít to téma, který dneska máme, vlastně, kterýmu bychom se měli věnovat, a to je vlastně jedinec. Ale ne, aspoň já to takhle vnímám, je trochu něco jiného, když se podíváme na to, jak se cítíme jako jedinec a společnost. Třeba kmen, rodina, rod, nějaký spřízněná komunita, společenství, anebo jedinec a systém. To není to též. To jsou vlastně dvě různé úrovně. V té jedné si můžeme připadat jako doma, jako u přátel, u spřízněných duší. A každý asi ví, že toto je nesamozřejmý. Byť je štěstí, když to v životě člověk má a setkává se s tím. Ale zároveň je tu, Jung měl krásný termín, velký anonymus. Velký anonymus. Potkáte policistu, on má uniformu, zastaví vás a řekne, jestli pak víte, co jste udělali. A teď vy jako můžete si klást otázku, jak budeme komunikovat, jako lidský bytosti, anebo jako stroje. U nás třeba jsem nedávno vedl rozhovor s chlapíkem a ten mi řekl, policajt je hajzl, takže když mě zastaví, tak rovnou se s ním bavím jako s hajzlem. A já jsem říkal, počkej, ale přece je to lidská bytost. Ne, jako, co je jako hlouběji, to srdce toho člověka, anebo ten program, který má v tom mozku. A navíc ty přece nevíš, jestli on je s tím skutečně loajální, co to dělá proto, aby vůbec jako se nějak uživil, jo? Má starosti, splácí nějaký peníze, tak prostě zvolil tady tu cestu. A neznamená to, že rovnou bude k tobě on se chovat jako k nepříteli. A když ty se k němu budeš chovat jako k nepříteli, tak si z něj toho nepřítele uděláš, jo? To je prostě, to je jasný. Takže já bych dneska chtěl tu pozornost zaměřit na tu úroveň, kdy jsme lidský bytosti, to znamená jednotlivci, jak řekl Boris Vian, tady jsem to myslím v té knížce hnedka dopředmluv vydal, Boris Vian řekl fantastickou úvahu. Skutečnost je taková, že jednotlivci mají vždycky pravdu a masy se mýlí. To je. Samozřejmě jako jednotlivci s tím nemáme problém, ale jako součást masy s tím budeme mít vždycky problém. A dneska je velmi specifická situace, že dřív, když byl člověk součást davu, tak musel na ulici vzít si klacek a někoho vyhodit z okna nebo prostě něčím mávat nějakým transparentem nebo tak. Dneska můžete být součástí davu krásně doma u obrazovky svého počítače na Facebooku nebo já nevím na čem. Takže se to mění, jo? Ta situace se vlastně
poměrně radikálními těmi technologiemi. Takže jak můžeme dneska říct, kdy jsme jednotlivci, jako samostatné jednotky, originální a zcela individuální, a kdy jsme součástí davu? To znamená, kdy v nás uvažuje ten velký anonymus. Jarda Dušek, když mluví přesně s někým, úředníkem nebo s policajtem, a ten řekne, víte, já bych vám rád vyšel vstříc, ale už je to v počítači. To jistě jste to taky zažili. A on jim vždycky říká, že vás řídí počítač. Tam najednou ten náraz je poměrně drsný, že jo? Ten člověk vám říká, já bych vám chtěl vyjít vstříc, ale ono je to už v počítači. Někde tam narážíme na ten problém. Jo? Já jako člověk bych vám velmi rád vyšel vstříc, ale co mám dělat, jako? Když je to v počítači? Jinými slovy, musel bych si to vzít na své triko, že jo? Musel bych si to rozhodnout sám. A musel bych riskovat to, že můj šéf mi řekne, jako bacha, jo, jako chápeš to, že jsi překročil svoje kompetence, jo, a že bychom tě třeba mohli vyhodit. A teď je otázkou, jestli jako člověk je tak svobodný, aby řekl, mně to je jedno, tak mě vyhoďte. Jo. A nebo jestli řekne, no ale jak pak budu platit hypotéku, když mě tady vyhodí. Takže jsem rád, že Milan, jak je jeho zvykem, vždycky jenom jako částečně načrtne určitý téma. A já bych se teda dovolil ho trochu dokreslit. Já jsem v této knížce psal o dvou lidech, který si pamatuju jako dítě. Děti jsou velmi citliví. Vy jste si možná všimli, že děti hned začaly reagovat. Když se tady mluvilo o těch jako neúplně jasných věcech, spíše temných. Pamatuju si, že jako dítě, když jsem jezdil za svojí babičkou a za dědou, tak tam na dvorku seděli takový dva divní lidi. Popravdě řečeno, já bych dneska vůbec nebyl schopný říct, jak vypadali. Viděl jsem dva černý stíny, seděli tam na té lavičce, muž a žena, to si vybavuju. Já jsem se vždycky kolem nich jako prosmyk co nejdál, protože jsem se k ním vůbec nechtěl přibližovat. Nevím, jako tenkrát jsem nevěděl nic. Viděl jsem, že jsou jako divný černý prostě lidi. Ani pes se k ním nepřibližoval. I ten prostě se jim vyhejbal. Až mnohem později jsem se dozvěděl, že to byli rodiče mýho dědy. Děda se narodil v roce 13. Řekněme, že ta první ekonomická krize, která přišla někdy ve 30. letech, je zastihla jako děti. Měl dvě sestry, jedna byla mladší, jedna byla starší. A ty rodiče v té situaci, ve které tehdy byly, skutečně nenašli lepší řešení ekonomického problému, který tenkrát asi řešil leckdo, kromě těch, kteří to vyvolali. Těch je pár na vrcholku pyramidy, ale ono to dopadá, že jo, dolů, na ty lidi, kteří žijou ten obyčejný život. Takže najednou prostě teď jako řešíte to. Tady mám tři děti, uživím je. Asi ne. Situace je složitá. A tak teda tyhle ty dva černý, co jsem já si je pamatuju jako dítě, vyřešili tu situaci tak, nevím, jestli vyřešili prostě, jo, ale udělali krok, který mě tenkrát úplně zasáhl, když jsem se to dozvěděl. Vzali tu nejstarší dceru a řekli jí, teďka tě posadíme na vlak a ty pojedeš do Brna a tam tě vyzvedne teta. Tady máš tašku s věcma, tam teď budeš bydlet u té tety. Tady máš svačinu a odejď do Brna a tam počkej na nádraží, tě vyzvedne ta teta. Takže ona odjela do toho Brna a já se přiznám, že bych opravdu chtěl vidět jako film, který je tady o tom dni té holčičky, kdy ta maminka jí posadí na ten vlak, ona neví, co se děje, ale cítí, že něco není úplně jako, něčemu nerozumí. Už jenom v tom, jak se na ní ta matka dívá, jak se s ní loučí. Pak ona odjede do toho Brna, tam sedí na tom kufru a čeká na tu tetu, která neexistuje. Žádná teta neexistovala. Tímhle způsobem oni vyřešili jako ten jeden krk navíc. A možná je to podobný, ty mýty takový jsou, že ta matka to dítě takhle strčí do té lodičky a než by ho zamordovala, tak prostě ho pustí po té řece života a říká si, snad to nějak dopadne. V tomhle případě to dopadlo tak. A říkám, ten film pro mě by byl o tom, jak ona sedí na tom nádraží. A každý, kdo přichází,
může být ta teta nebo ten strejda. Každý z nich to může být, ona neví, kdo to je. Jo, jako, myslím, že by to mohlo být velmi zajímavý. A nakonec se teda týhletý ty holčičky ujaly karmelitánky, poněvadž samozřejmě, když tam seděla celý den, tak už to vzbudilo pozornost i těch drážních pracovníků, říkali si, co to jako je. Takže pak už se tím začal zabývat nějaký systém a skončila u karmelitánek v klášteře, tam ji vychovali, dali jí zabezpečení a nějaké vzdělání. A dá se celkem pochopit, že tahle ta žena se svýma rodičema už nechtěla mít nic společného. Ona nechtěla se s nima dál setkávat. A když potom oni byli staří a potřebovali nějakou podporu, tak zrovna tady ta paní nebyla nakloněná tomu se o ně postarat. No nakonec to byl můj děda, který si k sobě vzal, ačkoliv se o ně vypráví, jaký byl cholerik. Já teda se pamatuju, že děda byl jako ostrej chlap. Já si pamatuju, že našlápnul 200 hřebík, který mu takhle projel nohou, chodidlem. On jenom zaklel, druhou nohou to přišla, pokračoval dál. Tomuhle on jako nevěnoval pozornost. Jo, ale zároveň ty rodiče si k sobě vzal. Jo, jako to teda udělal. Žádná si dcer to nechtěla, protože tam padl na ně ten stín, který byl samozřejmě velmi tvrdý a často mezi lidma jsou takovýhle bariéry, které už je k sobě potom nepustí. A málo kdo má to porozumění, aby si řekl, ano, ten člověk byl v nějaký situaci a řešil ji nejlíp, jak uměl. Možná si nedovedli představit lepší řešení a možná ta matka řekla, víš co, on se o ní někdo postará a měla pravdu. Jo, to je ta druhá strana toho systému. Jo, systém na jednu stranu nás od sebe odděluje a vytváří bariéry. Možná jste už někdy narazili na to, že když mluvíte s druhým člověkem, tak najednou místo toho člověka tam je bytost, já ji říkám souhrnně android. A místo toho, abyste jako mluvili, tak odpovídá android, program, který říká, no takhle to je, prostě, no, to víš, to musíš, to nemůžeš takhle. No to takhle nejde. To musíš mít kontakty. Vždycky si s jednou z toho děláme legraci. Když jsme začínali hrát 4 dohody, tak nám všichni říkali, a jak to chcete hrát? To přece není žádný divadelní představení. To vůbec ne, jak to chcete jako hrát? A my jsme říkali, my jako přesně nevíme. Ale nějak to chceme předat prostě těm lidem. Pak jsme přišli na to, že Jarda by to mohl jako, že jo, nějakým způsobem předávat a my tou hudbou bychom mohli otevírat tu mysl. Jo, a nakonec to tak jako ku podivu zafungovalo. První recenze, které vycházely v té době, když jsme to před těma 16 nebo 15 lety začali hrát, tak první recenze, které vyšly v novinách, říkali, toto není divadelní představení. No, pak ty stejní lidi za náma přišli a řekli, výborný komerční tah. A podle mě, to je přesně ten příklad, o kterém mluvím, v tu chvíli vlastně vy nemluvíte s tím člověkem. Mluví ten android. Jo, pokud chcete mít představu o tom, co je android a co je program, nějaký kolektivní, tak to jsou přesně tyhle příklady. Jo, ten člověk místo toho, aby řekl, hele, na to fakt já nemám koule, jako, tohle zkusit. Já se radši držím těch jako vyzkoušených věcí, že jo. Tak řekne, ale to přece nejde. Jak to chcete udělat? No? A pak řekne, to jste jako kusí, jako trefili díru na trhu. Protože si nedovede představit, že by někdo to dělal jako z nějakých jiných důvodů, který vlastně nejsou androidský, že jo. A to je ta potíž, na kterou vlastně narážíme pořád, jo. To znamená, kde chcete najít hranici uvnitř vlastního prostoru? Hranici mezi tím, kdo jste skutečně vy. Co je vaše já, ne ego, ale skutečný já. A kde začíná ten program, který říká, myslím, že to hezký, to se. Ne? To se musí, to se nedělá, to se dělá, to se nesmí, by se no? Nemělo. To by se nemělo. To znamená, že to se bude s tím nějak souviset. Bude to nějaká taková šedá eminence, která poměrně silně ovládá náš prostor. Bohužel si na ní nemůžete nikde sáhnout. A nikde se nesetkáte s tím, že by se jako takhle přišlo a řeklo, dobrý den, to jsem já jsem to velké se a nejde mi o nic jiného,
než zničit váš život. Bohužel takhle to asi není. A přesto to člověk cítí, přesto můžeme cítit, že tento prostor je nějakým zvláštním způsobem vlastně ochromen, a když zjišťujeme, jakým způsobem se to děje, tak můžeme být překvapeni z toho úhlu pohledu toho dítěte, který se nerodí naprogramovaný. Jo, pochopitelně, bohužel, když potom jdete trochu dál, tak samozřejmě zjistíte, nevím, jestli jsou to jako úplně milý a příjemné věci, ale vypadá to, že dítě, který se narodí, je fakt jako čistý, divoký, svobodný a nespoutaný, ale již připravený přijímat sugestce. Někdo říká, je tady taky duše, jo, která jde přes několik inkarnací, nebo možná přes množství těch inkarnací, a ona si už nese nějakou tendenci. Možná někdy si všimnete, že se narodí do rodiny dítě, který jakoby se cítí odmítnuto, a my nevíme proč. Dokonce znám případy, kdy rodiče dělají všechno pro to, aby toto dítě si nepřipadalo, že je odmítnutý. A ono si stejně tak připadá. Protože už s tím jakoby s tou tendencí přišlo. A je velmi komplikovaný, často nemožný, jak si narušit nebo nějak změnit tenhle ten běh. Ale pochopitelně to, co můžeme udělat, a v minimálním případu se to děje, že to ty rodiče by museli být velmi vědomí, by skutečně jako na tento program, jo, na tento typ energie odpovídali láskou a přijetí. S tím, že by možná časem se to třeba rozpustilo. Třeba jo. Bohužel to bývá právě naopak, že právě tyhle děti v těch rodičích vyvolávají ty největší averze a nevědomě v nich vyvolávají velmi podobný programy a procesy a nakonec jsou z toho rodový averze a nenávisti a velmi negativní věci, které zase nás od sebe vlastně oddělují. Když bychom se zeptali, a samozřejmě já se přiznám, že tohle mě zajímá teda eminentně, odkud přichází ten android, říkejme mu android. Kde se vzal? Myslíte si, že pravěký člověk měl komunitu ovládanou androidem? Byl tam nějaký anonymus? Já nevím. Jo, asi se to nikdy už nedozvíme. Ale ještě když jdeme v minulosti ne tak daleko, ne tak hluboko, například Fulcanelli říká, že středověký člověk, my máme zvláštní představu, středověk, temný středověk, hrůzný středověk, masakry, krev, nevím, co všechno tam bylo, ale ku podivu Fulcanelli říká, podívejte se dobře na středověké sochy, podívejte se dobře na středověká vyobrazení, ti lidé milují život a jsou veselí. A dokonce mají jednu velkou výhodu, že žijou ve světě, který funguje. Věří v Krista, věří v Ježíše, funguje tam křesťanství a oni nemají problém s tím, že by jako dnešní člověk řešili rozpad právě toho systému. To vůbec neřeší. Kdybyste jim to chtěli vysvětlit, tak si myslím, že vám naskáčou pupínky. Protože nebudou vidět, o čem mluvíte. Nemají vůbec tušení, ale žijou v jakýsi zvláštní schodě se svojí dobou, s tím velkým nějakým bratrem nebo kým, kdo jim říká, jak to je. Když mají problém, kněz jim to vysvětlí, v pohodě se vyspovídají a s čistým a klidným svědomím jdou zase znovu žít něco, o čem my už dneska víme, že to je tak trochu blbost, ale to oni nevěděli a proto je to netrápilo. Zdá se, že tito lidé, co se týče systému, jsou pozoruhodně šťastní ve své nevědomosti. Za všecko zodpovídá tamhle s nějakým na hradě. Oni nemají důvod jako o tom přemýšlet, berou to tak, jak je jim to dáno. A navíc, to se mi taky líbí, co říká Jarda Dušek, platí jenom desátek. Jo, 9 dílů jim zůstává. Když se podíváme na situaci, kterou máme my, tak myslím, že už to není ani půlka, která zůstává nám.
Jo, když to člověk jako spočítá dobře, tak zjistí, že jako ten šťastný nevolník zaplatil 1/10 a 9 dílů mu zůstalo. Myslím, já mám dojem, že až nám bude zůstávat tak zhruba, až to bude obrácené, až se to, a myslím, že k tomu to spěje. Takže teprve možná začneme skutečně přemýšlet, jo, protože já mám podezření, vidím to jako terapeut, se s tím setkávám velmi často. Člověk nepřemýšlí, když nemusí, nebo takhle, nemyslí, když nemusí, přemýšlí, i když nemusí. Ale přemýšlení není jako aktivita, která dává smysl. Myslet je něco jiného. Myslet většinou začneme opravdu, když jsme skutečně v ústí. Jo? Pak se tato zvláštní schopnost probouzí. Bylo by lepší probudit ji o trochu dřív, když ještě není to tak, jako, tak složitý a tak komplikovaný. A tak jsem si dneska, když jsem tak o tom meditoval, jsem ani nevěděl, že chudák Milan se tady trápí takovýma věcma, hroznýma. Tak jsem si říkal, jak by bylo možné vlastně uprostřed systému se podívat na systém, když je v nás. Jo? Myslím si, já nevím, jestli je tady někdo, kdo se domnívá, že není indoktrinovaný. Jo? Jestli je tu někdo, kdo je přesvědčen o sobě, že on, že jeho se to netýká. Jo? Myslím, že takový člověk by mohl být jako až nebezpečný. Pokud vím, že se mě to týká, pak samozřejmě v jistém smyslu s tím mohu nějak pracovat. Ale zároveň nevím pořádně jak, protože vysvětlete rybě, vyprávíte rybě něco o vodě. Jo, vy budete něco vyprávět o vodě, ryba jako bude na to koukat, ale když chcete, aby ta ryba tu vodu uviděla, tak ji musíte vzít a vytáhnout ji ven z té vody. A ona se na ní podívá a vy řekne, vidíš, rybo, to je voda. A teď tě tam zase vrátím zpátky. A ona zjistí ten rozdíl. Dokud žila ve vodě, tak ona, pro ní voda není nic, na co by se ona mohla podívat. Proto si myslím, že pokud chceme zkoumat to, jak pracuje systém, tak bychom museli se vrátit zpět do pohledu malého dítěte, který tím ještě není zasažený a ještě není indoktrinovaný. Ještě svým způsobem přináší, já tomu říkám, že děti přicházejí z čistírny. Jo, tady se sem se jako narodíme, nabalíme na sebe prostě, já nevím co, většinou to je docela komplikovaný, co na sebe nabalíme. Pak jsme teda osvobození, ta smrt nás jako z toho uvolní, pak přijdeme do té čistírny, tam se to z nás nějak jako očistí a když jsme dobře očištění, tak se dozvíme, že je dobrý se tam vrátit zpátky, protože jsme tam lecos jako zanechali v nedokončeném stavu. A je třeba se k tomu vrátit s jakousi zvláštní důvěrou, že tentokrát se nám to podaří lépe. A s jakýmsi zvláštním překvapením, že to není jistý. Že si to možná můžeme zkomplikovat ještě víc. Takže to je jedna možnost. Jedna možnost je vlastně podívat se, ale mám dojem, že to je možnost poměrně výlučná. A lidem, znám pár lidí, kterým se to stalo, ale zhruba za 14 dní končili v blázinci. Jo? Myslím tím, když se opravdu jim otevřelo zpátky to dětské vidění nějakým skokem. A z té doby, z toho stavu, ve kterém věděli, co jako je možný a co možný není, během 14 dnů se osvobodili, najednou byli zpět v dětské čistotě a za další 14 dní byli v tom Swordhouse, jako, poněvadž jako, ono je pak těžký se úplně udržet v tý, tady v tomu, čemu říkáme realita. Proto chci říct, že to je výlučné. Když jsem uvažoval o tom, kudy by, řekněme, normální člověk si mohl uvědomit sám v sobě tu zvláštní, ten zvláštní rozpor mezi tím androidem a mezi svým vlastním srdcem, protože to je asi to podstatné, tak se mi zdá, že to velmi dobře vyjádřil jeden chlapík, který to označil s termínem, on tomu říká intelektuální poctivost. Intelektuální poctivost, to je příšerný termín. Vypadá strašně, jo. A on, když to jako vysvětloval, tak říkal, já bych především chtěl říct, že intelektuální poctivost nesouvisí s intelektem, ale že je to spíše emoce. Je to ani ne pocit, je to opravdu emoce, je to něco, co se mnou jako pohne. V jakém smyslu? V tom smyslu, že si najednou uvědomím, že mám v sobě vlastně dvě úrovně. Mám jich v sobě jistě víc.
ale tyhle dvě jsou nejpodstatnější. Mám v sobě hlas většiny a ta říká, toto je možno, toto není možno, toto se dělá, toto se nedělá. Tento hlas jsem zvnitřnil, abych se přizpůsobil životu ve společnosti, jo? Životu uvnitř toho systému. Dokud jsem si neuvědomil, že je tu ještě nějaký jiný hlas, tak jsem jako ta ryba v té vodě. Mezi sebou a tím systémem nenalézám žádný rozdíl a proto vím, jak věci mají být. Dalo by se svým způsobem říct, že jsem podobně šťastný jako ten středověký člověk. Mohu se stát třeba pomocníkem nějaký policejní stráže nebo jako velmi loajální donašečem. Budu kontrolovat lidi, jestli jako taky si po sobě zametli a sledovat, jestli že tady ten proces je fantastický, protože čím je to od nás víc na západ, tím to dochází do absurdnějších situací. A slyšel jsem, že prý v Kanadě jsou takový případy, že nějaký malý dítě někdo viděl přes okno bez kalhotek a už to řešili policajti. Jo? To je ten moment, který je fantastický. Jo? Když jsme třeba byli v Austrálii, tak jsme tam zažili takové věci, ze kterých se jako českýmu člověku musí kroutit palce u nohu, protože musím tady upozornit, že my tady v České kotlině, v Českomoravské, jsme na tom relativně velmi dobře. Vůbec i proto o tom můžeme takhle mluvit. Jo, ono, až by to narušovalo ekonomické zájmy vládnoucích jako těle, tak bychom o tom ani mluvit už nemohli potom. Jo. Ale zatím to jde, protože jim to nekazí kšefty. Mafiánům. Ale pořád ještě máme relativní svobodu v nějakém úsudku a dokonce bych řekl i v určitém typu chování. Jo. Vím, že když jsme třeba byli v Austrálii, a Jarda Dušek, který je takový kontaktní, tak si tam začal hrát s nějakým dítětem, tak ta paní, která nás tam doprovázela, řekla, hele, na to bacha, tady velmi rychle dostaneš nálepku pedofila, protože mluví s dítětem. Tak to jsme na tom výrazně, jo? Ale jak říkám, dokud je člověk v této úrovni, tak má zvnitřněný hlas většiny, dokonce jen, když jsme tam tenkrát byli, to bylo za rok, to je tak možná 4-5 let zpátky, tak v Austrálii měli období budování bazénů, respektive bazény oni tam měli, ale budovali oplocení těch bazénů. Já jsem byl jako docela překvapený, jo, protože selský rozum se vzpíral některým věcem. Přijete do hotelu, před hotelem je bazén, ale ten nemá jako kliku, že odevřete jo, dveře a vejdete tam do toho prostoru. Klika byla nahoře, 2 metry vysoko. Ptám se, jako, proč to tak je? Aby to děti nemohly odevřít. Protože se v Austrálii utopilo jedno dítě. Spadlo do bazénu a utopilo se. Celá Austrálie řešila oplocení bazénu s klikou 2 metry nahoře, aby se tam dítě nemohlo jako vlastně na to dostat. A my jsme byli u chlapíka, myslím, to byla v Adelaide nebo kde, a on byl hanák a říkal, já tu hanáčtinu, já ji dávám aj do té angličtiny. Já to mám v tom svým, v té své výslovnosti, já jsem hanák a mě to je jedno, já tak mluvím. A oni mě ani nerozumí, ale já mluvím takto. Moc prýma člověk, takový moc sympatický. A bazén neměl oplocený. A my jsme mu říkali, co bazén, jako, nebo plotíš? Protože, to jsem neřekl, existovaly normálně úřady pro oplocování bazénů, který se rychle jako vytvořili prostě, jo? To oni zase jdou jako, ten systém funguje perfektně. A on říkal, však už mi tu sused říkal, že ohrožuju život jeho dětí a že mě napráská. Jo? Takhle prostě to běží, jo? To je vlastně svým způsobem fantastický, když se na to podíváte z tohoto úhlu pohledu, ale dokud nevidíte rozdíl mezi vlastním názorem a mezi tím, co vám diktuje systém, tak si nemůžete všimnout, že je tam rozpor. Jo? Do té doby člověk je vlastně úplně v klidu a v pořádku a napráská toho souseda v tom nejlepším přesvědčení. I pro něj to je nejlepší, samozřejmě. Pak se ale může stát, a to vlastně je ta emoce, o které mluvil ten můj kolega, že se probudí ta intelektuální poctivost a ta vlastně vám řekne,
Moment. Tady je ten názor té většiny. Samozřejmě, že je ve mně velmi silně přítomen. A velmi silně mi vytváří cenzuru a autocenzuru a mnoho pocitů. Projevit se, ne, neprojevit. Sice si něco myslím, ale to, co si myslím, je vlastně určitě špatně. Protože to není jako loajální s tím, co se dělá. A teprve v tu chvíli začíná opravdu vnitřní boj. Protože se vracíme k tomu, jak jsme původně to vždycky měli, k té přirozenosti, která není spoutána žádným systémem. Tak to prostě není. Jo? Ta fakt přišla z té čistírny. A je, jak říká někde Rus, malý dítě je svobodný, divoký a milující. Když se podíváte na úřad, třeba stavební, nevím, kolik lidí tam je, kde svobodných, divokých a milujících. A když pak jednáte s tím úředníkem, jo? Jak je to svobodný a jak je to milující. Ne, dozvíte se spoustu různých věcí. Jo? Já teď třeba musím zbourat svůj dům, protože stojí blíž než 50 metrů u lesa. A to se musí udělat proto, protože by na ten můj dům mohl spadnout strom. To říkám, teda vy jste neuvěřitelně empatický, jako... Vy takhle přemýšlíte, prostě, jo, že fakt by vám vadilo, že by na můj dům spadnul strom. Já až jsem dojmutý vaší péčí. Jako. Asi vemu krumpáč a ten dům zbořím, prostě, jo. A ten úředník říkal, o to tady vůbec nejde. A jde o to, že kdyby vám ten strom způsobil škodu, tak byste chtěl tu škodu, jako aby vám ji náhradil stát. A to stát nesmí dopustit. Takže když jsem pak na to uvažoval, tak jsem si říkal, aha, takže vlastně on ten velký anonymus bude asi idiot. Bude to idiot a hajzl, který předpokládá, že všichni jsou idiotové a hajzlové. A proto je potřeba se takhle chovat ke všem, jakože jsou idioti a hajzlové. A musíme se chránit před jejich idiotstvím a před jejich svinstvem. Protože nikdo neuvažuje přece jinak. Takže nakonec je ten systém nastavený tak, aby nás chránil před hloupostí a před nemorálností. Bohužel, a to je vlastně to, o co jde, se tím přesně toto probouzí. Nebojte si, že si k vám někdo bude chovat jako k hlupákovi, dřív nebo později se takhle začnete cítit. A jestliže se k vám bude někdo chovat jako k nemorálnímu člověku, dřív nebo později ve vás toto probudí. A najdete to v sobě taky. Protože to tam samozřejmě taky je přítomný. A tak ta intelektuální poctivost vlastně je stav a opravdová emoce, často velmi bolestná, která říká, ano, já vím, jak věci mají být. To už vím. Už s tím úplně nesouhlasím, protože už mám na to svoje vlastní mínění. Už si vymezuju nárok na svůj vlastní pohled na tu věc. Ale jak to pro Boha skloubit? Vždyť ono to stojí proti sobě. Proto některý lidi se potom chovají třeba hystericky anebo agresivně. Protože vlastně nevidějí způsob, jak to lépe vyřešit, než vlastně nějakou vzpourou nebo nějakým ostrým protestem. Ale to zase na druhou stranu cítíme, že není úplně to, po čem bychom toužili. Že to není to, co by jako vytvářelo tu harmonii v tom našem společném prostoru. A tak se zdá, že v podstatě existuje na jedné straně totální naprogramovanost, na druhé straně individuální tvor, jo, ten jednotlivec, a mezi tím je ještě takový přechod, který je vlastně nejhorší, protože on už způsobuje to, že jsem sice naprogramovaný, to je první věc, na druhé straně cítím už svoje individuální já, ale zdá se mi, že ho nemohu realizovat za těchto podmínek. Protože mi to není umožněno ani dovoleno. A já jsem třeba, já rád uvádím ten případ a příklad, který se mi jako líbil, moje dcera, dneska už je jako skoro 13 a už má úplně jiný starosti, už je opravdu jako plně ponořená do pekla a žije ho naplno. A když jí bylo třeba 6 nebo 7, tak ještě tam byly ozvuky té čistírny. A občas dělala to, že když jsme třeba byli na nějakém úřadu, třeba v bance jsme stáli ve frontě, tenkrát se ještě se muselo chodit
vyplňovat takový ty nějaký platební příkazy nebo co. Takže jsme tam museli počkat, třeba 20 minut, tam byli ty rozčílení lidi, protože když přijete na úřad, tak první, co se vás probudí, je averze. A ještě když uvidíte, že tam stojí 6 lidí jako před váma, tak to je úplná katastrofa. Takže v tom vzduchu tam visí tohle. A ta moje dcera na to reagovala úplně skvěle, ona si takhle lehla na zem. A mně se to moc líbilo. Já jsem si říkal, kdybych nebyl tak naprogramovaný, asi bych to taky udělal. Kdybych nebyl tak indoktrinovaný. Ale byl jsem na tom aspoň tak dobře, že jsem jí v tom nebránil. No. A teď se mi moc líbily ty pohledy takových těch jako lidí, kteří tam stáli taky v té frontě. A koukali se, co ten tatínek udělá s touhletou holčičkou, jako, která tam leží na zemi. No, a když viděli, že nedělá na nic, tak si řekli, to je to. Bože, to je něco šíleného. Čeho se ještě dočkáme v tomhletom světě, kde si děti lehnou na zem? Něco v bance. Takže chci jenom naznačit, že tento zvláštní proces, Jung mu říká vlastně, jednak mluvíme o procesu, který mu Jung říká kompletně individuace. Říká, že to je proces, ve kterém se stáváme tím, čím jsme vždycky byli. Což je na tom nejvláštnější. Když budete mluvit s lidmi, kteří se zabývají duchovním životem a opravdu jsou tam hluboko ponoření, a vy jim budete líčit svoje drama, tak oni se budou smát. A vy budete říkat, jak se můžeš tomuhle smát? Vždyť to je něco šíleného. A on řekne, to se ti vůbec netýká. Jak netýká? Tady holčičku poslali na vlak prostě někam, kde nikdo nebyl. Co pak to není strašný? A ten člověk řekne, ne, to je úplně v pohodě. Jejího vnitřního já se to vůbec nemohla nějak dotknout. Nemohla se nikdy vzdálit sama sobě. A ačkoliv zažijeme cokoliv na této pláni, tak to neslouží k ničemu jinému, než k tomu, abychom se ještě víc stali sami sebou. Akorát, že to nechápeme a nějak to hodnotíme a tím pádem si to vlastně jakoby znehodnotíme, tím, jak to hodnotíme, to znehodnotíme a pak to musíme žít ještě hůř a možná trochu komplikovaněji. Tedy proces individuace v podstatě je procesem a myslím si, že k němu docházíme právě, čím je jako hůř, tak tím ten proces lépe se startuje. On vlastně spočívá v tom, že nejprve se člověk sám sobě vzdálí. A to pokud možno co nejdál. Své přirozenosti, tomu, s čím se narodil, tomu, kdo opravdu je. A nechá se indoktrinovat a naprogramovat. Potom si toho všimne a začne se k tomu vracet. To je, řekl bych, ta nejtěžší část. Dokud je člověk loajální s tím systémem, tak nemá problém. Jakmile si všimne, díky intelektuální poctivosti, že vlastně si myslí trochu něco jiného, než co opravdu dělá. A to může být velký problém. Co má dělat člověk? Já rád vyprávím ty příklady, které občas zažívám, protože mě třeba jedna soudkyně vyprávěla o tom, jak šla vrátit soudcovský dekret. A to je zajímavé. Z mnoha různých hledisek. Protože soudce je jmenovaný doživotně, to už máte, jako to už jste za vodou. A doživotně prostě už vás toho nikdo nemůže jako vyloučit. Jo. Takže člověk jako doživotní dekret dostal od prezidenta, je soudce. A teď už jde o to jenom to nějak vydržet, jo. S tím svědomím. A co má dělat chudák soudce, když se v něm hne svědomí? A tato paní soudkyně řekla, já jsem prostě vzala ten dekret a šla jsem na ten hrad, a tomu prezidentovi jsem ho vrátila. A já jsem mi říkal, to mi řekněte, co vás k tomu dovedlo. Jako, to je přece buď úplná jako bláznivost, buď nemáte dost rozumu, a nebo jako jste k tomu měla jiný důvod. Říkala, no, tak teď samozřejmě mám problém se uživit. Pochopitelně, že ano. Dobře, o to víc mě zajímá, co vás k tomu dovedlo. A ona řekla, víte, já jsem jako soudkyně, několikrát musela jaksi odklepnout ten případ, kdy jsem viděla, jako člověk jsem to viděla, jako soudkyně jsem to musela prostě odklepnout, že tady jenom je někdo, kdo je skutečně zlej, ale chytrý, a tady je někdo jiný,
Jo, tak chytrý není. A přišel třeba o dům. Díky tomu, že jako skočil na led někomu. A tak teďka, tenhle ten někdo, kdo už těch domů má 30, tak bude mít dvoj den víc. A tenhle ten, který měl jenom ten jeden, o ten dům prostě přijde. A příští den už jako nemůže se vyspat jako pod střechou. Musí jít někam do parku. A já jako soudkyně jsem musela říct, takhle to je prostě. Odneste si dům a vyběžte jako pod tu nějakou hrušku. A když jsem tohle zažila několikrát, ona říkala, já jsem prostě nemohla jíst, nebyla jsem schopná, můj žaludek přestal fungovat, já jsem to prostě nezvládla, tu situaci, emočně vůbec ne. A pro mě opravdu bylo lepší vzít ten dekret a odníst to zpátky tomu, kdo mi ho dal. To je moment, kdy se v člověku probouzí intelektuální poctivost. Zaplatí za to zcela jistě, protože najednou není loajální s tím systémem a vlastně ten systém rozhodně ho teda nepodpoří. To určitě ne, pod toho tady ten systém není. Ale já jsem říkal té paní, říkal jsem jí, víte, co se mi nejvíc na tom líbí, co vy děláte, nebo co jste udělala. Mně se líbí, že vy jste se mohla přece pustit do boje, že jo? Jo, vy jste mohla začít ten systém jako vyvěšovat někde nějaký transparenty a udělat nějaký hnutí a třeba jít na tu ulici a tam prostě protestovat. Jenže nevím, jestli jste to postřehli. Skutečnost je taková, že systém, myslím si, že současný náš prezident je toho zjevným dokladem, se živí negativní energií. Já vám teda ten vtip řeknu. Mně se fakt líbí. Ptali se tohohle toho pána, jaký je váš ranní program? No tak já se ráno probudím, potom teda jako malá potřeba, velká potřeba a potom vstávám. To je vlastně chodící mrtvola, která ale je živená tou nenávistí. Jo, jako ta nenávist je ohromná síla. A lidé tohoto typu dokážou tuto sílu vlastně generovat. Oni ji dokážou využít tak, že pro ně je posilující. Vy si myslíte, že budete proti něčemu protestovat a tyto lidé si řeknou, výborně. Přitvrdíme, protože zdá se, že to funguje. Vůbec jim nejde o to, aby mezi lidmi byla harmonie. Ne, ne, ne. Když se lidé rozdělí a současná společnost je rozdělena na tři tábory. Ti, kteří jsou nadšení z této chodící mrtvoly, druzí, kteří jsou zhrození a říkají, že takhle by to nemělo být, a třetí, kterým je to jedno. A tyto tři tábory nemají v sobě jako něco, jako že by si navzájem rozuměli. Vůbec ne. Rozdělit tuto společnost tímto způsobem je vlastně velmi efektivní. Jo? A to je úroveň práce, která samozřejmě je posilovaná ve chvíli, kdy protestujeme, myslíme si, že by to takto nemělo být, můžeme jít i na tu ulici, můžeme tam něco vykřikovat a ve skutečnosti poháníme kolo, dodáváme energii. Jo? Mně se líbí ten obraz té veverky, že jo? Jak říkal zase ten můj kolega Jarda Dušek, říkal, proč si myslíš, že veverka točí tím bubnem, ve kterém je zavřená? Protože chce točit tím bubnem? Vůbec ne. To se líbí tomu, kdo ji zavřel do toho bubnu. Veverka běží do lesa. Za oknem vidí les. Ona běží do lesa. Na rozdíl od veverky, my bychom si mohli uvědomit, že buben se točí skvěle. A les se nepřiblížil ani o milimetr. To bychom si mohli uvědomit. Jo, kdybychom na tom byli líp než ta veverka. A to budeme přesně ve chvíli, kdy se objeví naše já. Jo, náš Android nám k tomu neřekne nic. Ten řekne, je to skvělý, buben se točí. To se nám líbí. Říkáme tomu dějiny. Jo, takhle to běží. Ale naše já by mohlo říct, počkej, točím a točím a točím. A už jsem skoro na konci své životní cesty. A les není ani o kousek blíž. Přitom jediný, co chci, je ten les.
po ničem jiným vlastně netoužím. Tam někde mám pocit, a je to i zkušenost v některých těch terapeutických případech, se projeví to já, ne ego, to ne, ego je ten program, jo, to je ten android, ale to skutečný já, to, který je schopno lásky, je schopno soucítění, je schopno odvahy, neboť ta je velmi důležitá k tomu, aby člověk překonal ty indoktrinované bariéry. A pak najednou může zjišťovat, že se otvírá mnohem zajímavější život. Ne jako revoluční, ani nějaký válečný, ani nějaký velký konflikt. Naopak, najednou můžete porozumět určitému zoufalství lidí, kteří dělají věci, které nejsou vlastně moc v pořádku. Já ještě musím říct jednu věc. Jo. Samozřejmě někdy, když se díváte do historie, tak můžete být nesmírně překvapeni tím, že ten systém nebyl vždycky takhle tupej, jako je dneska. Například ve staré Číně soudní procesy, když už jsem to tady dneska zmínil, soudní proces byl zaměřen na to, aby ti, kteří se zabývali tím případem, dospěli k porozumění příčinám, proč se to takhle stalo. Pokud se podařilo, že i ten, kdo měl být souzen, porozuměl, tak se to rovnou bralo jako osvobozující verdikt. Bez nějakého strachu z recidivy, protože ten, kdo porozuměl nevědomým motivacím svého chování, už to dělat nebude. Nemá k tomu žádný důvod. Dělá to, protože to nechápe. Dělá to, protože to nevidí. Ale jakmile to jednou uvidí a skutečně tomu porozumí, to je jako, tam bych řekl, že na tom můžeme uvidět, jak dalece jsme se vzdálili něčemu, co dává smysl. Jo, něčemu, v čem ještě možno ten smysl lze nalézt. A ještě jsem chtěl říct jednu věc. Já s Chebem mám spojenou jednu asociaci, bohužel jsme to nakonec neuskutečnili. Tady asi před 2 lety měl proběhnout nějaký, myslím, že to byl křest knihy Vladimíra Kafky, spojený s nějakou vernisáží jeho obrazu. Nevím, proč k tomu nakonec nedošlo, nebo jestli se to celý jako změnilo. Ale on mě to řekl asi 5 roku dopředu, byli jsme na to připravení a pak já nevím, co se stalo. Ale dneska jsem si zrovna Vladimíra Kafku vzpomněl, protože on mi přišel jako člověk, který od té chvíle, co se probudil a co procitl, tak skutečně někdy až velmi radikálně, pro mnoho lidí až jako nesravitelně, ale ostře se vlastně vymezoval. Dokonce nedávno jsem četl nějaký jeho knihu, takových citátů, kde bylo napsané: člověk by se neměl stotožovat ani se svojí duší. Jako pro psychologa je to pro mě zajímavá úvaha. A říká, duše je pořád něco dílčího. Duch, to je to, na co má člověk soustředit svoji pozornost. Nějaká duše, prostě fajn, dobrý, vozejček, na kterým tady jezdí. Ale duch, to je to, co by mě mělo zajímat. Takže jsem si vzpomněl na Vladimíra Kafku a asi jak se mi to evokovalo, tak jsem měl hnedka druhý den sen, ve kterém jsem potkal Vladimíra Kafku někde v tom světě, kde on teďka žije. A musím vám říct, že jsem byl úplně nadšený. Zvlášť, když v tom snu jsem to tak nechápal. Ale druhý den ráno mi to došlo. Když jsem byl dítě, tak by existovalo něco, čemu jsme říkali parní válec. Jo? Ono to fakt asi možná jezdilo na páru, nebo to tou páru jako povoloval ten asfalt, fakt nevím. Ale bylo to obrovský. Bylo to přes celou silnici, že vždycky takhle jelo pomaličku. Tak Vladimír Kafka, kterýho jsem potkal v lese, byl uprostřed hlubokého lesa, nebyl na tom vždycky, já se pamatuju, že jako dítě, tak ten řidič toho parního válce byl takhle někde 2 metry vysoko, že jo. Tak to takhle nebylo. On měl takový jako váleček, řekl bych jako osobní, takový osobní váleček. A na něm jako jezdil. A říkal mi, tady je všude jenom ten les. A já tady vyjíždím takový cestičky, víš? Tímhletím jako válečkem, já takhle jezdím a takhle jako projíždím ty cesty. A už jsem pár, a ukazoval mi, vidíš, tady už mám jednu takhle proježděnou, tady se jako druhá. A budu to takhle jako rozšiřovat a zvětšovat. Nějaký lidi by se tu mohli potkat. Řekl,
A mě to vlastně fascinovalo, jak jsem si vlastně uvědomil jakoby tu jeho sílu, tu sílu té určitý jako přímočarosti a toho, že nedělá tam nic jiného, než co dělá tady. On říká, protože co je les? Les je přesně prostor, o kterým bychom mohli říct, že to je les jako toho kolektivního nevědomí. Je to v podstatě jako přirozená, ale divoká prostora. Jo? My jsme teda dědici toho systému, který říká, ano, les je nebezpečný a je divoký, takže ho musíme celý zlikvidovat. Že jo? Takhle se taky chováme a myslím, že už se nám to docela dobře daří. Je to teďka vidět hezky všude. Ale Vladimír uvnitř toho lesa vyjíždí cesty. A říká, dřív nebo později se tady nějaký lidi určitě potkají. Možná, že tam jiný lidi někde bloudějí. Taky, protože to jsem chtěl říct a nevím, jestli já s tím úplně potěším, ale zdá se, že určitý typ programů si lidé nesou i na tu druhou stranu. Ono to není tak. Podobně, jako sem přijdeme jakoby vyčištění, ale připraveni karmicky najíždět do nějakých dráh. Velmi podobně je to po smrti. Není to tak, že by člověk jako umřel a byl osvobozen od všech svých iluzí. Bohužel se zdá, že určitý díl naprogramovanosti je i na druhé straně. Takže osvobození nespočívá v tom, jestli je člověk živý nebo mrtvý. Jestli tady chodí jako v tom vozíčku v tělesným, anebo jestli už byl osvobozen a je jakoby mimo fyzický rámec. Skutečný osvobození je duchovní proces a ten nesouvisí ani s fyzickým, ani s mentálním prostorem. Jo, možná, že ten Vláďa Kafka má pravdu, že se máme soustředit na toho ducha. Že ten je jediný, který nám k tomu opravdu může něco říct. Pláč. Buď je to fakt, jak říkají některý ty lidi, takový hajzlík, který to tady vytvořil a baví se naším zoufalstvím, co tady jako motáme a ono se mu to jako líbí. Je to takový, jak když my strčíme tu veverku do toho bubnu. A nebo je to prostě síla, která říká, zkuste to a třeba odejdete silnější, když budete žít vědomě. Jo, třeba budete vlastně probuzenější a třeba budete vlastně víc partneři. Partneři toho ve síli. Takže proces individuace, abych to uzavřel, abychom se potom mohli pustit do nějaké debaty. Proces individuace vlastně spočívá v tom, narodím se jako ten, kdo jsem, pak na to zapomenu, pak zjistím, že jsem na to zapomněl, myslím tím teďka už v tom lepším případě. Může se stát někomu, že si na to ani nespomene, ale já jsem docela optimista a myslím si, že to možný není. Myslím si, že stejně v nějakém, i třeba negativním rozměru, mě to stejně bude pronásledovat formou nějakých symptomů. A pak si začnu vzpomínat, kdo opravdu jsem, a možná, že dojdu k tomu, co říká Jung, nikdy nemůžu být ničím jiným, než tím, čím skutečně jsem. Neboť kdykoliv jsem něčím jiným, tak cítím disonanci. Jo, cítím velkou a tvrdou disonanci. Když se vracím k tomu, co opravdu jsem, tak ztrácím odpory, ztrácím potíže, které mám s tou existencí, a vlastně víc a víc mě baví, bez ohledu na to, kde momentálně se nacházím. Takže jinými slovy, nemohu být ničím jiným, než čím jsem vždy byl. Dokonce v Novém zákonu je fantastická věta, kterou se hodně analytiků zabývalo. Když se Ježíše ptali, kdo seš, byli taky občas jim to vrtalo hlavou. Co to je za chlapíka? Kdo ty seš? Jeho odpověď byla famózní. Jsem, který jsem. Žádný definice. Jsem, který jsem. Tam by se dalo říct, že byl opuštěn program, byla opuštěna indoktrinace a lidská bytost vstupuje do přítomnosti, která není ani koncipovaná někam dopředu a není ani vázaná na nějakou minulost. To znamená, není determinovaná. Jo? Svým způsobem je zcela otevřená. Tam pochopitelně lidská mysl s tím má ten problém. Pane, si to chce nějak představit a chce to nějak analyzovat. Ale to nejde. Jo? Myslím si, že na to nejvíc platí české úžasné pořekadlo, nad tím zůstává rozum stát. A jakmile rozum zůstává stát, tak lidská bytost konečně existuje. Protože je konečně v tom prostoru, ve kterém je dobře. Ten duch si vane, kudy chce.
A jelikož se mi zdá, že potřeba ještě vlastně poznamenat, žijeme momentálně v době, která je nesmírně otevřená právě té individuaci. Jung někde má krásný termín, půl života věnujeme tomu, abychom se zařadili, a druhou polovinu života věnujeme tomu, abychom se vyřadili. A když se nám to nepodaří, tak jdeme do té demence, že jo? Což je takové jako, taková zkratka, ale velmi účinná. Jo, protože lidé, kteří si nepamatují už vůbec nic, ani kdo je jejich dítě, tak jsou velmi pozoruhodným způsobem osvobození od těch konceptů. Často zapomínají i na to, že jsou nemocní. Těch případů je mrak, jo. Dokonce já jsem si šel o případu, ten mě úplně fascinoval. Chlap totálně dementní, prostě sedí někde v nějakém tom ústavu a byl doktor, jo, dokud ještě měl nějakou osobnost, tak byl doktor. Vedle něj někdo má nějaký záchvat, srdeční nebo já nevím jaký, ale v podstatě by jako zemřel, kdyby tam nedošlo k nějakému zákroku. Tady ten pán, který už je jenom taková kaše, vstane, naprosto profesionálně zakročí, zachrání život tomu muži a pak se vrátí do té kaše. To jsou případy, které nutí člověka k úvahám, jak to vlastně je. Jak to vlastně je s tím vědomím a do jaké míry jsme schopni jaksi být sami sebou. Do jaké míry jsme schopni být sami sebou a možná, jako já bych skoro řekl, že mně se osobně jako cílový stav zdá ten moment, kdy vás ten systém už ani nezajímá, kdy už pro vás není ani ničím jako iritující. Jo? Já třeba zjišťuju velké svoje rezervy vždycky, když vyplňuju nějaký dotazník. Jo. Přijde mi dotazník, tam jsou nějaké slova, já nevím, co znamenají, vůbec jim nerozumím. Pak to říkám ty svojí ženě, říkám jí, prosím tě, víš, co to, tohleto, co to jako je? Věc se má tak, že nařízení zapovídá uvolnění, nebo třeba povolení. Nařízení zapovídá povolení. Co oni teď řekli? Jako? No, pak jsem o tom mluvil právě s právníkama a oni mi řekli, tam to krásně můžeme vidět, že vlastně ten jazyk sám o sobě je symbolický, ale právní jazyk a úřední jazyk chce vygumovat symbolickou úroveň jazyka a chce, aby jazyk vyjádřil něco jednoznačně. Co chcete vyjádřit jednoznačně? V naprosto otevřeném prostoru, kde je možný jakýkoliv výklad. Jo. Proto ten jazyk je tak příšerný. Já jsem dneska mluvil, zrovna jsem na konzultaci s tím klientem a on mi říkal, no já jsem u hasičů pracoval jako vyšetřovatel těch případů, takových těch jako kontroverzních, a protože jsem dělal i ty výslechy a musel jsem si to psát ty protokoly, tak já vím, o čem je řeč. Jo. A můžu vám říct, že čím víc jsem pronikal do tohoto typu jazyka, tím méně jsem chápal život. Já už jsem pak nerozuměl, o čem se baví lidi v restauraci, protože jsem to převáděl do toho protokolového jazyka. Takže tam třeba já vždycky zjistím, aha, rozhodně ještě nejsem osvobozen, protože když dostanu dotazník a mám ho vyplnit, tak nad tím strávím 3 dny a pak mi ho stejně vrátím, protože mi řeknu, počkejte, to jste to nepochopil, to, tady to, to. A pak mi to třeba někdy řeknou i normálně česky. A já se jich ptám, a proč tam není takhle napsaný? Jako, no to je, aby tomu všichni mohli rozumět. Aby nemohlo dojít k omylu. A k omylu nedochází. Bohužel skoro pořád dochází k omylu. A nestálo by za to se nad tím nějak zamyslet. Takže tam je to možné například vidět. Jo? Jako, jestli skutečně jsme na tom tak dobře, abychom... On třeba Krishnamurti, ten to dělal tak, že když studoval vysokou školu, tak ty profesoři mu položili otázku u zkoušky a on se zeptal toho profesora, proč vás to zajímá? Máte s tím nějaký problém? S touto otázkou? Netrápí vás to? Takhle on složil vysokou školu. Myslím, celkem jako velmi nekomplikovaně.
Tak má k tomu někdo něco? Jo, snažil jsem se, doufám, že to bylo aspoň trošku, ale právě, co nebylo srozumitelné, to můžeme teďka doladit. Jo? Já jsem chtěl jenom vlastně nějakým způsobem oživit ten konflikt, nebo spíš to napětí, který máme jako jednotlivci, kteří mají vždycky pravdu, a jako součást masy, která se vždycky mýlí. No, to je ten. To je ta potíž. Jestli můžu. Nezdá se vám, že špatný systém, ano, a tím, že jsem vás dobře pochopil, tím, že budu ignorovat, nebo se toho všímat, nebo budu to řešit, nebudu s tím bojovat, že je to prostě pasivní, že ten špatný systém na tohle to přesně čeká, aby ty dole ještě víc, ještě prostě víc si udělal podle svýho, jestli to není tak už moc alibistický, těch od skutečnosti. Já jsem moc rád, že to říkáte, jo? Protože tady to nepochopení je častý. A myslím si, že je třeba rozlišit mezi pasivitou, která vlastně říká, nelíbí se mi to, ale budu držet hubu a krok. To rozhodně není to, k čemu bych chtěl vyzývat. Určitě ne. Já jsem přesvědčený o tom, že ve skutečnosti, pokud jsem vědomý, potom mohu přistoupit k řešení typu Wuwei, to je taky stará čínská vlastně metoda, která mluví o jednání, nejednání. To neznamená, v podstatě jsem rád, že jste to řekl, protože na tom si můžeme trochu líp ukázat, jak ten systém funguje. On v podstatě funguje tak, že nás nutí reagovat. Reakce a akce jsou dvě úplně jiné věci. Reakce znamená, v televizi je reklama, fuj, už mě to fakt prostě otravuje. To je reakce. Někdo mě k něčemu nutí a já se vzepřu. To je reakce. Někdo mě k něčemu nutí a já se nevzepřu, protože si říkám, budu držet hubu a krok. To je taky jenom reakce. To všechno jsou jenom reakce. Ten systém jako takovej vytváří určitý typ impulzů a my se naučíme na ně jenom reagovat. Jo? Je to vlastně velmi podobné, jako když jsme byli malí děti a přečetli jsme si aktivitu svých rodičů. Nemyslete si, někdy mi rodiče říkají, ty moje děti jako kdyby neslyšeli, co jim říkám. Není to o tom, že by děti neslyšeli, co jim říkáme. Ale pro děti je mnohem významnější to, co děláme. My už jsme tak zblblí, že si myslíme, že tomu dítěti něco říkáme a že ono bude to brát tak, jak my mu to jako říkáme. Ale dítě čte hněv v tónu mýho hlasu. Čte strach v tónu mýho těla. To moc dobře ví a moc dobře to vidí. A na to odpovídá. Proto dochází k těm rozporům. A to dítě se může naučit už potom reagovat tak, aby třeba, dejme tomu, náš hněv nepřesáhnul určitou míru, která by pro něj už mohla být nebezpečná. Jinými slovy, včas zareaguje tak, jak je potřeba, v rozporu s tím, co samocítí. A to se naučíme. To jsou jenom ty reakce. Ale jsem přesvědčený o tom, že reakce nevedou nikam jinam, než k posilování toho systému, to, co jsem se snažil říct. Moje reakce může být demonstrace, moje reakce může být revoluce, moje reakce může být nějaký druh povstání, to všechno může být reakce. Ve skutečnosti bych se ale mohl zamyslet nad tím, že revolucí už tady bylo mraky, my jsme sami jednu zažili, a zajímalo by mě, kdo z nás by se jí tím nadšeným způsobem zúčastnil, kdyby věděl, kam to dospěje. Já jsem třeba slyšel příhodu a fascinovala mě, že Ludvík Vaculík, že jo, myslím si, že jeden z mistrů přesného pojmenování věcí, šel taky na Letnou, když se poprvé lidi sešli na Letný, tak Vaculík šel na tu tribunu. A on se mu tam postavil do cesty takový nějaký jako mladíček a říká mu, pane Vaculíku, co tam chcete říkat?
A on mu říká, co je tobě do toho? Co já tam chci říkat? To já řeknu, co chci říct. To si píš. No, my to, víte, potřebujeme jako dramat, kvůli dramaturgii jenom, aby jsme věděli, jako kdo kdy jako bude mluvit. A Vaculík říká, kamaráde, jako tohle, já žiju už 50 let, jako tyhle ty jako kadrováky, který furt chtějí vědět, jako, co si jako myslím a co já budu říkat nebo nebudu říkat. S tebou se o tom bavit nebudu. Vaculík, proto Vaculík nebyl na té tribuně. To byl ten důvod. A já jsem po mnoha letech mluvil s jeho dcerou a ptám se jí, prosím tě, je to pravda? Já jsem slyšel tuhle historku. Je to pravda. No a co teda chtěl říct? A ona říkala, co by tak asi chtěl říct? Chtěl říct to, aby lidé, kteří jsou tak nadšení z toho, že konečně Komančové jdou pryč, což se stejně nikdy nestalo, ale aspoň jsme tomu chvíli věřili, že přijde něco jiného. Přijde tržní ekonomika. My jsme ze začátku byli takový nadšení, že když se ty hajzl papíry prodávaly takhle v těch autech, jako na těch náměstích a v těch parcích. Říkali jsme, konečně prostě máme tady mídlo, máme tady tyhle možnosti. Všichni byli úplně jako nadšení, jak je to skvělý. A Vaculík by jen býval jenom řekl, kdyby mu to dovolili, ty jeho kumpáni, tak by řekl, to, co nás čeká, bude mnohem ostřejší, než ta zoologická zahrada, která se teď právě otevřela. Jo? Připravte se na to, že Krmič nepřijde, protože na to jsme byli zvyklí, a připravte se na to, že sem vtrhnou divoký šelmy, kteří jsou zvyklí žít v džungli. A my na to zvyklí nejsme. To znamená, raději zbystřeme. Raději zapněme prostě nějaké svoje právě ty akce, a ne ty reakce. Jo? Když teďka se pokouším vám to vysvětlit. Ty reakce země udělají vždycky toho, kdo je pozdě, protože jsem vždycky pozdě s tou reakcí. A je úplně jedno, jaká je. Jo? Jestli vypadá jako, že je odvážná nebo inteligentní, je to jenom reakce. Ve skutečnosti to řídí ten systém. Zatímco akce spočívá v tom, že já sleduju, co dělá systém a kam mě systém tlačí, ale zachovám se aktivně. Naprosto aktivně. Což někdy může vypadat, jako že nedělám nic. Ale ve skutečnosti vím, co se děje. Jo. Já někdy vyprávím takovou historku, třeba vám bude připadat jako za vlasy přitažená. Jo. Ale je to přesně ten moment, protože ve chvíli, kdy jste vnitřně aktivní, tak vám potom ten, kdo s váma hraje, dřív se tomu říkalo Bůh, jo. Dneska tomu třeba můžeme říkat synchronicita. Pomůže vám náhoda, pomůže vám nějaká okolnost. Protože vy jste aktivní vnitřně, ne reaktivní. Jo, a já jsem jednou zažil takovou situaci, je, jak říkám, je na půl úplně legrační. Byl jsem v metru seděl chlap, který vypadal, že ho ten den pustili z kriminálu. Vlastně byl docela sympatický, ale tak jako bylo vidět, že už dlouho nebyl mezi lidma, tak tam tak jako seděl, tady byl také potetovaný, seděl takový do sebe jako trošku zavřenější. Naproti němu seděl muž, u něhož bylo zjevný na první pohled, že neříkám, že byl přímo Downův syndrom, ale bylo zjevný, že prostě má nějakou jako deficit, inteligenční deficit, jo? Což je, jak znáte pohádku o tom, jak člověk odejde od něj ten rozum, že se mu fakt jako uleví. Jo, tak tenhle člověk měl takovou celoživotní úlevu, tak se i tak hezky usmíval. Vlastně byl, mě byl sympatický, abych to opravdu. A vedle tohoto já mu budu říkat kriminálník, prostě chlapa, který zřejmě zrovna jako prostě nedávno byl propuštěný z této péče státní, nápravný, si sedli dva opilí mladíci. Byli opilí, bylo jim tak asi 18 a měli ten zvláštní pocit, že svět jako patří jim. A jak byli jako opilí, tak to běžně to není tolik jako ventilovaný, ale v tomhle případě to bylo jako odbrždění. Okamžitě s nima vstoupila velmi jako neúplně příjemná taková jako energie a já jsem tam takhle stál, celý jsem to sledoval, říkal jsem si, to je dobrý, jako to je taková, tady je zaděláno na problém. A byl jsem jenom zvědavý, jak to bude gradovat.
Ty dva kluci si poměrně rychle všimli, že tam ten naproti ním je takový trošku jako pomalejší a začali ho nepokrytě ironizovat. Způsobem, který byl už potom opravdu jako přes čáru. A já nejsem člověk, který by jako miloval konflikty, ale v určitý moment to překročilo tu hranici, která pro mě je jako únosná. A řekl jsem si, teď už tomu nebudu dál přihlížet. Přesně v tu chvíli, úplně na milivteřinu přesně. Tenhle ten, co vedle nich seděl, řekl, nechte toho. Ten mu řekl, ty mě vlesl záda. Jo, a pak řekl, ne, chceš pěstí, mu řekl, ten kluk. A tam jsem pochopil, že moje diagnoza byla správná, protože on mu dal tenhleten kápku rychlou, suchou, velice zkušenou. Tam vůbec nebyly emoce. To bylo normálně, jako jak když prostě si namažete chleba. Prostě. Ten takhle chvilku na to koukal a pak řekl, ty vole, dej mi ještě jednu. A ještě jednu, už jí měl. No. Načež vlak zastavil v další stanici, ty dva se zvedli a odešli. A celá situace byla vyřešená. A já nevím, jak tu situaci prožili ostatní lidi, kteří se toho účastnili. Vůbec to netuším. Ale pro mě to byl neuvěřitelně zajímavý případ toho, co to je wu-wei. Wu-wei znamená, že jste přítomen, plně a bděle a necháváte věcem volný průběh, dokud nenajdete, dokud nedospějete k názoru, že je třeba něco udělat. A to byl přesně ten moment. A nejzajímavější mi na tom připadalo, kdybych se na to podíval z pohledu teda té synchronicity, že všechny figury byly přesně na svých místech. Jo, z tohoto pohledu. A to je to wu-wei. Jo, když vám řeknu ještě jiný příklad, který bude teda mnohem jako podstatnější, tak nějaký Gandhi sundal celý britský impérium prostě. A vůbec proto nepotřeboval ani násilí, ani žádný druh revoluce, ani žádný druh jakoby nějakého jiného ozbrojeného odporu. Prostě jenom věděl, co se děje a, jak říká Hawkins, vibroval někde na úrovni 600 a celý britský impérium vibrovalo někde na úrovni 170. Oni měli jednu jedinou šanci, že by začal reagovat na to jejich svinstvo a stáhnuli by ho dolů, do té nižší vibrace. A to je ta reakce. Zatímco akce znamená, vím, kde jsem, vím, kdo jsem a vy se mnou nehnete. A díky tomu, že ten člověk to udržel, tenhle ten druh té vnitřní integrity a síly, a znovu říkám, vy byste třeba řekl, no ale jako neudělal vlastně vůbec nic. A to je pravda. Ale věděl, co dělá a věděl, co nedělá. A protože to věděl, tak celý britský impérium s ním prostě nemohlo ani vůbec nic udělat. A víceméně, skutečně, on byl ten, o kterého se to britský impérium roztříštilo prostě. Jo? Jestli je to trochu srozumitelné. A to neznamená, že se nechal strhnout tam, kam ho chtěli oni dotlačit. Protože to je druhá věc, jestli sledujete někdy sportovní přenosy, já mám velmi rád větu, kterou někdy u těch sportovců můžete slyšet. Hrál jsem svoji hru a jim by vám řekne, nedostal jsem se do toho, on mi to nedovolil. Jo? Nešlo to. Prostě proto, že se vibračně se to jako nepodařilo. Ale pokud hrajete svoji hru a jste tím, kým jste, tak nemůže to být špatně. Jo? Myslím, jako i z toho celkového hlediska, protože vy samozřejmě chápete i to, že ti, kteří jsou, dejme tomu, zhypnotizovaní, nejsou vůbec vaši nepřátelé. Vy je nevnímáte jako nepřátelé. Jo? Já někde se snažím vysvětlit třeba klientům, že jediný skutečný nepřítel, před kterým stojíme všichni, je naše nevědomost. To je jediný skutečný nepřítel. A věřte tomu, že je to vážný nepřítel. A ani s ním si neporadíte, když na něj budete reagovat,
a když, ho bude, když s ním budete jako se přetlačovat a bojovat. Poradíte si s ním, když mu začnete naslouchat a budete se ptát, co vlastně chceš a co vlastně nechceš. A budete hledat domluvu. Potom ano. Potom, když někdy lidi se zlobí, že svět je plný pitomců, tak jim říkám, víte, co je nejhorší na pitomcích? To, že aktivujou našeho vnitřního pitomce. To je nejhorší. Ale donutěj nás a naučej nás s tímhle vnitřním hlupákem, který ho všichni v sobě nosíme, začít komunikovat a začít ho mít taky rádi. Jinak si s ním neporadíme. Jestli teda je to trochu srozumitelné. Ale říkám, jakoby to, co tady se snažím říct, vím, že je dost výlučný a vím, že stejně v těch situacích zase znovu se necháme strhnout k nějakým reakcím a znovu lidi jako povstanou nebo budou prostě mávat klackama. Bylo by tak krásný, kdybychom byli schopni toto vynechat a místo nějakých revolucí se probudit a povstat z té svý zhypnotizované mrtvoly. To je cesta. Je velmi nenápadná, ale opravdu velmi účinná. Nejúčinnější ze všech. Protože pak už ta odpověď přijde jiná. Ale děkuju za tu otázku. Protože to je velmi častý nedorozumění. Když to též vlastně vypadá trochu jinak. Já se chci reagovat, jestli bych mohla. Moc tomu ty odpovědi a úplně nerozumím, ale to asi už je ve mně. A já jsem se chtěla zeptat na to, jak jste říkali, že ty vaše prarodiče poslali tu tu hořičku někam. Mm-hmm. A ty se už si nikdy nenašli ten vztah těch svým rodičům. Je na místě odpuštění, nebo není? Vy přeci tím, že oni vlastně těm rodičům neodpustili, tak přeci museli celý život v sobě mít to neodpuštění a tím přeci se museli strašně uklidňovat, ne? Já myslím, že má to úplnou pravdu. Protože to, co člověk odpouští, jsou někteří lidé, kteří se domnívají, že mohou odpustit někomu jinému. Lidé, kteří jsou trochu pokročilejší, už si dovedou představit, že jediný, komu má smysl odpouštět, jsem já sám. Vůbec to, že jsem dopustil tu situaci, třeba skrze svoji nevědomost, ale to pořád ještě má nějaký osobní charakter. Skutečný odpuštění znamená, že přerostu vibračně úroveň, na který ten konflikt vzniknul, a pak samozřejmě uvidím a porozumím tomu, že ti lidé v této situaci udělali to nejlepší, co dokázali. Nic lepšího nedokázali. Já jsem možná na trochu lepší vibrační úrovni a už to vidím. A proto to v sobě nemusím mít. Skutečné odpuštění vlastně znamená to opravdu jako vypustit, odpustit. Jo? Na těle to poznáte hned. Když nedokážeme něco pouštět dál, a bejt jako průchozí, tak tělo to okamžitě ukáže. Okamžitě nám to jasně prostě somatizuje. A my třeba ve čtyřech dohodách říkáme takový ten příklad toho, odpustit nemůžeme ani někomu, ani sobě, ale odpustit můžeme to. Je to technický, prostě nový technický úkon, podobně jako když se mi nahromadí v močovém měchýři nějaký obsah, tak ho prostě odpustím. A většinou pak cítím velkou úlevu. Jo, když mám nějaký problém, tak to neodpouštím. A to teda vzrůstá napětí až na hranici jako poměrně příjemnou. Někdy se to pak odpustí samo. To jako u toho prezidenta. Ale jestliže odpouštím, pak to vlastně znamená, že jsem průchozí a není ve mně uzel, ve kterém by to zůstávalo. A na který by se dál nabalovala ta energie. V podstatě v tom není nic osobního, jestli je to srozumitelné. Třeba v tom případě, který jsem tady říkal, ti lidé nemohli mít asi zřejmě vyšší úroveň vědomí a proto celý život se tím pochopitelně užírali.
A to, že nemohli mluvit se svými vlastními rodičema, znamená, že to opravdu jako v nich zůstalo. Jako hluboký zranění. Jo? A já jako dítě jsem, jak říkám, já jsem viděl černý stín. I ti rodiče to v sobě museli mít. Něco velmi špatného, jako černýho vlastně. Jo? Jako dítě jsem to moc dobře viděl. A prostě jsem se tomu vyhejbal, pochopitelně. Ale to myslím, že říkáte dobře, no. To odpuštění, ale znovu to zdůraznuju. Když si myslím, že můžu někomu něco odpustit, tak to znamená, že si vlastně myslím, že jsem lepší než on. To je egoismus ve skutečnosti. Když si myslím, že něco můžu odpustit sobě, tak už k sobě získávám trochu lepší vztah, ale pořád je ještě egoický. Zatímco když to prostě nechám být a plynout, tak jako plyne řeka života, tak to prostě plyne. Podle mě nejlepší příklad tohohle typu, ale nevím, kdo mu může jako rozumět, je ten příklad z Buddhova života, kdy Buddha má někde kázání a najednou tam přijde jeho otec. Nevím, jestli to víte, Buddha vlastně opustil svoji ženu, opustil svoje dítě, opustil svoje rodiče. Měl se stát králem, převzít to po svým otci, to všechno on nechal bejt, sebral se a odešel. Už nikdy se tam nevrátil. Na jedno kázání přijde jeho otec a řekne, proč ho posloucháte? Vždyť je to asociál, který opustil svoji ženu. Nestará se o svoje děti. Opustil svoje rodiče. A Buddha mu říká, pane, ten, koho hledáte, tady není. To je koan. Pro rozum velmi obtížně přijatelný a nepochopitelný. Protože z pohledu toho otce, který si pořád drží tu vibrační úroveň, to je ten jeho vlastně nepovedený kluk. To dítě, který jako se zachovalo nezbedně. A kdyby ten otec mohl, tak toho kluka vrátí zpátky do té formy. A tam by byla pravda to, co říká ten otec. Ale Buddha, stejně jako ten Gandhi, tohle nedopustí. A zůstává na úrovni, do které se dostal díky tomu, co udělal. A říká, tamten, toho možná vy nosíte v sobě, ale tady není. Je jenom ve vás. Jo, je to trochu srozumitelnější. Já to jako by trošku nechápu to, jakože mám odpustit jako sama sobě, nebo v sobě. Já jsem přeci nic neprovedla. No, tohle je teda, to teda otvíráte téma, který fakt, já se klidně tomu tématu teď budu věnovat, jo. Ale můžu vám rovnou dopředu říct, že je velmi těžký. Je to téma, který říká, že oběť je naprosto stejně zodpovědná za to, co se děje, jako ten, kdo koná to aktivní zlo. Neboť my jsme ztotožnění z rolí oběti, myslím, že speciálně jako v této kotlině je to jako nejefektivnější způsob, jak existovat. Takže my jsme oběti vždycky nevinná, čistá, a agresor je zlej a je tam a můžeme si na něj ukázat. Zradil nás, opustil, dneska nás vysává ekonomicky, já nevím co, prostě, jo. Ale můžu vám říct, že jsem zažil, a je to teda spíše výjimka, ale už se mi to taky stalo v terapii, kdy někdo, kdo je ztotožněn s rolí oběti, najednou uvidí svoji vlastní spolu zodpovědnost za tento typ příběhu. Jeden takový výzkum, nevím teda, jak ho dělali, ale říká, že agresor bude útočit na toho, kdo se scituje do role oběti. Když dělali nějaký výzkum, fakt říkám, my si to dělali skrz ty kamery, nebo prostě někde byl nějaký chlapík a ten napadal ženy, jo? Nějaký jako znásilňoval. A když nějaká žena šla tím prostorem úplně v klidu a v pohodě, jeho to vůbec nezajímalo. On tam byl, ale tohle ho prostě nezajímalo. Když šla žena, která se jako otáčí, kouká, co se jako děje, na to zareagoval. Toho vlastně vybudil.
To samozřejmě neradi slyšíme, ale v tomto případě se může už člověk přiblížit úvaze, že oběť a agresor tvoří, Jung tomu říkal, nevědomá identita, to znamená, je to vlastně totéž. Akorát, že oběti se víc líbí pasivní agresivita. To je vlastně to, co někdy lidi probudí, když si uvědomí, že to, že se situují do role oběti, vlastně podporuje pasivní agresivitu. A ta vyvolává tu aktivní agresivitu, která se někde od někud objeví. A potom to se spolu perfektně to do sebe zapadne. Jo? Dost často to bývá v manželství. Takovýhle zvláštní klinče. Ale teprve ve chvíli, kdy ten, kdo žije tuto úroveň vědomí, si uvědomí, aha, protože přijímám tu roli, tak vlastně podporuju dál ten příběh. Podporuju tento typ dramatu. A zažil jsem i případy, kdy ten člověk to přestal přijímat. Vymanil se z role oběti, protože ona je vlastně základní role, do které jsme všichni tlačení tím systémem. A najednou už prostě žil jinak. Jo, dost často se stane, že třeba buď se rozpadne manželství, nebo naopak převibruje někam jinam do zajímavějších úrovní, ale hlavně ten člověk vám řekne, dneska nechápu, jak jsem mohl tímto způsobem existovat. Ale tenkrát, kdyby se na to někdo ptal, tak by vůbec zase nechápal, jako co je na tom divného, přesně jak říkáte vy. Role oběti spočívá v tom, že si uchovávám subjektivně svoji nevinnost. A zlej je ten druhý. To je velký omyl. Já bych měla jeden takový dotaz. V případě zrovna těch dětí, jak jsme se bavili o té čistotě a poskvrnění duši, tak jak u těch dětí zajistit a jak vlastně se nedopouštět těch chyb, kterých se na nás napáchali ty naši rodiče, protože my vlastně praktikujeme ten vzorec chování, který máme zažitý. Tak jak se na těch dětek dopustit co nejméně těch chyb a zachovat v nich tu individualitu a tu čistotu, kterou si nesou? Jak vlastně, jak si uchovat, nebo jak u dětí se nedopouštět příliš velkých přehmatů v tom přístupu, který k ním máme, abychom tu hřivnu, kterou přináší, abychom ji co nejméně vlastně poškodili. Já si myslím, že už jenom tím, že kladete tuhle otázku, je zjevný, že už vlastně jste dál. My jsme jednou seděli někde s mojí mámou, který je 2,80, a s mojí dcerou, který je 1,30, a jako jsme se nějak bavili a najednou ta máma, jo, já jsem si říkal, že to ještě teda byl od ní fakt výkon, jo. Řekla, to je neuvěřitelný, vy spolu mluvíte jako kamarádi. To já už asi nedokážu. Jo, zase jsem si říkal, to je vlastně úžasný, jo. Je to pravda, že to nedokáže, jo. Ale že ještě si to uvědomí, jako, to už je vlastně velmi, velmi dobrý. A my žijeme v velmi zajímavé době, kdyby se dalo říct, že dojíždí ten starý model, který trval opravdu tisíce let. A je skutečně, jak říkáte, velmi hluboko zakořeněný. A ten model vlastně říká, že dítě, dokonce já jsem četl nějaký definice psychologický, kde psali, že nejpřesnější definice dítěte je, že to je psychopat. Že to je nejpřesnější, co se dá říct. Dítě je psychopat. Prostě, jo. To fakt je, to opravdu psycholog je schopný tady to jako vypustit, takovouhle informaci do prostoru. Ještě jako zaštítěnou tím papírem, že jo, prostě, takže potom takový like si řekne, no tak mně to sice tak nepřipadá, ale říká to pan psycholog, asi na tom něco bude. Zatímco vlastně my vrůstáme do doby, a možná, že to je díky tomu nevědomí, který nás tam vlastně, který nám ten prostor otvírá, že najednou i rodiče začínají vnímat svoje děti jako partnerské bytosti. A to je taky vlastně převibrování. Protože jestliže jsem v roli, o které jsme teď mluvili, oběť, agresor, velmi často jsem četl v různých úvahách psychologických, že dítě svýho rodiče dříve nebo později začne vnímat jako teroristu. A na tom velmi něco je. Jo? Co udělat, aby terorista co nejméně jako mě poškodil? To nevyvolává zrovna mentální stav partnerský.
rodič svý dítě vnímá jako pitomce. Nemá se projevovat, jeho, v podstatě všechno, co to dítě projevuje, je víceméně jako na škodu, kromě toho, co jsme ho naučili. Sedět, spořádaně, nerušit, jo, jako, neumožňuje to vlastně, a navíc ještě to pochopitelně, to je potřeba říct, a v tom systému to je zakořenění, to souvisí s hierarchickým systémem. Hierarchický systém říká, rodič je kompetentnější než jeho dítě. On ví lépe, co pro to dítě je dobře. To dítě do toho nemělo by mluvit. Naopak, mělo by přijmout tu sugesti. A to vyvolává stav, který vylučuje partnerství, ale je to naopak jako stav terorista a jeho oběť. Když to řeknu teda hodně tvrdě. Naštěstí to není ve všech případech. Ale v určitý obecní rovině to tak je. Jo? Pak tuto roli na sebe vezme učitel, jo? Který v tom terorismu půjde ještě trochu dál. Už tam není ani ten osobní vztah. Tam už je čistě jenom jako takhle to se dělá a nedělá. Zatímco my posledních 10, 15, možná 20 let už zažíváme tu mentální změnu, která v rodičích vlastně vyvolává ten dojem, a velmi oprávněný dojem, že dítě je jejich učitelem a partnerem. Že od dítěte se mohou mnoho naučit, protože dítě přináší čerstvé informace tam z toho druhého světa. A skutečně, když dítěti ponecháte prostor a vznikne mezi váma a dítětem důvěra a pocit bezpečí, tak to dítě vám řekne věci, které vás vůbec nikdy nenapadly, ale najednou zjišťujete, že jsou velmi moudrý a velmi přesný. A týkají se vás. Jo? Týkají se samozřejmě, protože to dítě si vybralo vás. A proto vám taky přišlo, že jo? Protože s váma nějak rezonuje. Takže já bych řekl, že nejjednodušším způsobem a nejpraktičtějším, nejefektivnějším je přistupovat k dítěti jako k partnerovi. Ale pochopitelně, já protože jsem takhle přistupoval ke všem svým dětem, tak vás upozorňuji na to, že přece jenom děti leckyrý věci skutečně nechápou. Na to je dobrý se připravit. A jedna z věcí, které například nechápou, je, že když k ním přistupujete jako k partnerům, tak se může docela snadno stát, že vám přerostou přes hlavu. A potom, jako od nich nečekejte, že budou jako k vám přistupovat jako k partnerům. No. To znamená, že já jsem u všech svých dětí vždycky musel v jeden moment, kdy jsem viděl, že už jsou na to připravení, tak jsem je poměrně energicky informoval o tom, že nejsem víc, než jsou oni, ale určitě nejsem ani míň. A můžu vám říct, že ty děti to pochopili. Jo? Nemusel jsem ani být, kdo ví, jak jako na ně tvrdý. Prostě stačilo jenom jim to vysvětlit energicky a dostatečně jasně, protože mě to jasný bylo. Jo? Když sám rodič o tom má pochybnost, pak bude mít potíž. Protože zase chci jenom upozornit na to, že úroveň nadřízený, podřízený, tedy budu vládnout, a nebo mi bude vládnuto. Znám x případů, kdy chlap, který byl totální mačo, se s ním žena rozvedla a on má druhý manželství a v něm je totálně pod pantoflem. Protože on neumí partnerský přístup. On umí vládnout, ovládnu to, a pokud to nemůžu ovládnout, no tak jsem teda tím pádem ovládnutý. Tam jako jiná možnost vlastně není. Zatímco partnerský přístup tohle to úplně vynechává, v podstatě to považuje za nesmysl a říká, toto ponechme lidem, kteří ještě tento model chtějí žít a věří tomu, že jako to něco jako pro jejich duši jako může být užitečného, zatímco partnerství říká nic víc a nic méně, než to, že moje hodnota je naprosto stejná jako hodnota každé bytosti, se kterou se setkávám. Samozřejmě, že pak je trochu složitý tohle uplatnit třeba na mouchu. To už málo bylo jako dobře zvládat. Jo? Mně se vždycky líbí to, co říká, a tím bychom to mohli tady to uzavřít. Jo? Nádherně o tom mluví Don Miguel Ruiz, který říká, měl jsem dědu. Toho dědu jsem miloval, ale nikdo mě neiritoval tak strašlivě jako můj děda. Protože vůbec se mnou nechtěl hrát ty moje hry. Já jsem přišel za dědou a říkám mu, dědo, já budu lékař, budu zachraňovat lidský životy. Děda mě vyslechl a řekl, to je úžasný, Migueli, to je fantastický. Vždycky jsem věděl, že ty jsi dokonalý, jsi úplně perfektní.
Úplně stejně jako ta včela, co tady lítá. Prostě, chudák Miguel, vůbec neřekl mu děda to, co chtěl slyšet. Řekl mu jenom půlku. Druhá půlka prostě byla něco nepřijatelného. Pak za ním přišel Don Miguel a říká, už jsem ten lékař, už zachránil ty životy. A děda mu znovu řekl, jo, jsi perfektní, fakt úplně skvělý, úplně stejný jako vzduch, úplně stejně dokonalý. A ten Ruiz říká, že tohle ho iritovalo velmi dlouho a pořád nemohl najít cestu ke svému dědovi. Až jednou jel přes poušť automobilem a to auto kleklo. Na poušti to není tak jednoduchý, jakože si zavoláte odtah nebo něco takového. Prostě tam přespal. Možná se chvíli rozčiloval, chvilku do toho auta kopal, já nevím, co dělat. Ale dřív nebo později prostě přišel k faktům, lehnul si tam a věděl, že musí počkat, až někdo pojede okolo. Prostě. A tak se ležel, koukal na to nebe a říká, stala se velmi zvláštní věc. Já jsem se vždycky rád díval na hvězdy a vždycky se mi líbily. Ale vlastně jsem je nikdy neviděl, protože vždycky vás něco vyruší. Vždycky přijde nějaký impuls a ten vás odvede, ten tu pozornost odvede. Teď tam nebyl impuls, byl jsem tam jenom já a to nebyl. A tak ležím a já jsem uviděl ty hvězdy. Poprvé v životě jsem je uviděl a uviděl jsem dokonalost tohoto stvoření, která postihuje všechno od těch hvězd až po tu včelu anebo po tu mouchu. A konečně jsem pochopil, co mi ten můj děda říká. On mi říká, všichni jsme účastníci této fantastické hry, hry života a řeky života. A proč bychom měli říkat, že někdo je jako lepší nebo horší? Každý hraje na jiném poli a každý máme jiný herní post. Ale teprve dohromady je to fantastická souhra. A to, když člověk uvidí, tak v sobě probudí to partnerství, jo, který dává úctu a respekt každý tý bytosti, která se účastní té hry, a taky sobě. To je dobrý na to nezapomenout. Páč, někdy se nám zdá, že jako všichni jsou skvělí a my jsme taky trošku jako se nepovedli jsme se úplně. Jo. A to nám to dítě fakt jako ozrcadlí tvrdě. Jo, naprosto nekompromisně a velmi, velmi, velmi jaksi bez sentimentu, ale v tom je taky dobrý se jako probudit k tomu partnerství, jo, který říká, ano, samozřejmě, prostě, všichni jsme úžasné bytosti. A to vlastně otvírá to partnerství a já to můžu i už vidět, protože ono, jak říkám, je to třeba 20 let, některé děti, které už zažili ten partnerský přístup, třeba moje dcera, vychovává moji vnučku a vidím, jak k ní přistupuje. Jo? A vidím, co to jako... A samozřejmě přijde vždycky moje máma a říká, ta tvoje vnučka, to je fakt teda silná osobnost. Ale vlastně tím myslí, že to je problém. Jo. A pak se o tom baví s tou svojí dcerou a dcera říká, no ona jako babička je fakt ostrá. Jako. Ten její program je fakt jako hustý. A ona je přesvědčená o tom, že to takhle je, jak ona to má naprogramovaný. No a to víš, Agátka jako vyrůstá v trochu jiném prostředí, že jo. Takže prostě ty babi se to ozrcadlí naprosto, jako bez nějakého kompromisu. Jo? A ta na to kouká, že jo, vlastně. Ale je to zajímavé to vidět, jo. Protože jak říkám, ona je na to, že už je takhle strašně naprogramovaná a pořád ještě jako má tam ten jakýsi druh světla, který jí umožňuje to reflektovat. Což je pořád lepší, než kdyby to neviděla vůbec, že jo. Pak by mohla chodit a říkat, no, takže prostě konec světa. Děti si dělají, co chtějí. Ty emancipované matky, to je strašné. Já bych zavedl zase trochu teroru. Protože teror, jako máme osvědčený, že jo. Ten nás všechny udělal velice šťastnýma. A velmi, velmi jako harmonicky vyrovnanýma. Tak ještě je k tomu nějaká poslední otázka. Ta klidně může zůstat bez odpovědi. Já jsem teda to chtěl ukončit, já si myslím, že ten vtip budete znát, ale stejně vám ho řeknu, protože mně se zdá, že, ten, že s tímhletím tématem skutečně souvisí a souvisí i s tím, na co vy jste se ptal, jo, na tu akci a reakci. Vyprávěl mi ho jeden můj známý, protože on ví, že já miluju Lao Tse, prostě to je, pro mě to je
skutečně jako vrchol, tady jako kam lidi došli. Mám rád i Budhu, ale prostě Lao Tse je pro mě ještě někde dál. Je blíž jako lidskému životu vlastně. Ten Budha je někde takhle v těch výšinách a Lao Tse prostě se říká, že odešel doprovázen tanečnicí. Jeden z mála obrazů bytostního já, kde mužský a ženská energie jsou prostě v harmonii. Jinak všichni ostatní s těma ženskými mají velký problémy. Vždycky jsou to chlapi, Ježíš, ten to má hodně těžký, že jo. Jediná manželku, kterou on má, to jsou ty jeptišky. To jsou jako nevěsty Kristovi. Bych řekl, jako, pokud by někomu vyhovovalo skutečně jako skvělý harmonický partnerství, který se nikdy nedotkne reality, tak je to tohle. Jo. Ježíš o tom nic neví, ona žije ve skvělém manželství a krásně se minou. Budha to je podobný, že? Když za Budhou přišli, jestli kláštery by mohly být ženský, tak Budha nejprve řekl, že v žádném případě ne. A potom řekl, dobře, ale učení, které mělo být pravdivé 2000 let, bude pravdivé pouze 500 let. Neboť příchod ženy prostě všechno kazí. Já nevím, jestli to fakt řek, jo? Ono většinou potom, znáte to. Jo? Někdo, komu se to hodí do krámu, řekne, že to řekl Budha a už to Budhovi nikde neodpáře, jo? Ale v každém případě prostě ten jeho obraz je tímhletím pro mě taky takovej kontaminovaný. Zatímco Lao Tse odešel s kulinou mezi světy, doprovázen tanečnicí. Jo? Tam se mně zdá, že po této stránce je to hodně v pořádku. A vypráví se takovýhle příběh. Bůh si jednou zavolal nejprve Ježíš a řekl mu, Ježíš, já tady pro tebe něco mám. Takovou sklenici mu podal s takovou žlutavou tekutinou. Ježíš natěšen, napije se a pak řekne, otče, to je ocet, fuj. Dobře, zavolal si Budhu. Budha se napil a řekl, to je asi ocet. A potom si zavolal Lao Tse. Dal mu taky tu sklenici, Lao Tse ji vypil až do dna a pak řekl, vysoce kvalitní ocet. Tam bych řekl, že je ta úroveň, pokud se na ní dostaneme, nebo si k ní aspoň přiblížíme, tak myslím, že systém fakt jako nemá šanci. Neboť co jiného je vysoce kvalitní ocet, než celý ten systém. A v pohodě ho prostě absorbovat, ještě jako říct, ano, opravdu, toto svinstvo je vysoce kvalitní. Vysoce kvalitní svinstvo. Tak jo, přeju vám a nám všem, abychom tuto sílu v sobě mohli objevit. Mějte se krásně.